dnešního videa a dnešní video, jak vidíte, nemá bílé pozadí. A je to z toho důvodu, že se jedná o tek o spánku nebo o tek s názvem v peřinách. A tak jsem si tematicky sedla na moji starou postel. Takže vrhneme se na to. Já jsem byla u Lenky na blogu U sedmi krásky tegnutá, abych v tomhle tegu pokračovala. A tak se do toho vrhneme. Já jsem to spojila ještě s tagem, který jsem viděla na kanále u Mondberg Viena. Ta má zase tag s názvem O spánku, takže jsem ty otázky dala prostě do jednoho tagu a bude z toho jeden velký. Vrhneme se na to, zbytečně se vykecávám. První otázka, bez čeho neodcházím do peřin? Tak, neodcházím do peřin bez toho, aniž bych se umyla, to prostě neexistuje, musím být odlíčená, umytá a musím být namazaná. Jakmile se nenamažu, tak prostě v noci stejně stanu a jdu se namazat, protože jsem prostě suchá a vadí mi to a budí mě to. Je to divný, ale je to tak. Druhá otázka. Svůdná košilka nebo pohodlné pyžamo? Pohodlný pyžamo, pro boha. Přece jsem celý den navlečená, já nevím, ve spodním prádle a v podprsence a jsem tak jako upnutá, tak prostě v noci si chci pohovět. Takže vytáhaný triko a nejlíp pánský trenýrky. Třetí otázka. Čteš před spaním? Občas jo. Momentálně mám už asi měsíc na stolku děti z Bullerbinu a nejsem schopná to dočíst, protože prostě večer si radši pustím nějaký vaše video, než abych prostě četla. Bolej mě oči a jsem taková jako poslední dobou dost líná, ale mám třeba dny, kdy prostě čtu až do rána, protože nemůžu usnout. Další otázka. Nějaký kosmetický rituálek? Tak to už jsem asi zodpověděla. Musím být namazaná nějakým tělovým máslem nebo krémem a natírám si na noc balzám na rty, abych je neměla rozpraskaný, protože poslední dobou mi opravdu rty hodně praskají. Další otázka. Sklenička něčeho dobrého před spaním? Vůbec. Já se napiju normálně vody, než jdu spát, ale jakože bych si dávala, nevím, pivo, nebo že bych se dávala sklenici teplýho mlíka, to vůbec nedodržuju. V obyčejnou vodu a to ještě málo dny, protože v noci pak vstávám a courám na záchod a jsem z toho taková otrávená. Další otázka. Chrápu? Občas ano, občas se přistihnu, že jsem taková jako hodně unavená a když jako začínám usínat, že slyším, že už chrápu, ale to většinou sebou cuknu, vzbudím se a když se tak ptám po známých nebo po kamarádkách, když třeba u nich přespím nebo společně jenom na dovolenou, tak se ptám, oni tvrdí, že nechrápu. Vím, že jeden čas jsem skřípala zubama, což není moc dobrý a moje babička tvrdila, že jako malá jsem mluvila ze spaní. Další otázka, snídaně do postele, no tak to vůbec, protože já většinou stávám až tak na oběd, takže to už se rovnou na oběd vám. No a snídaní do postele mi nemá kdo nosit a většinou popravdě ani když jsem byla zaměstnaná, tak jsem nesnídala. Já prostě vynechávám snídaní. Vím, že je to špatný, ale prostě já ráno nemám vůbec hlad. Tak, to by bylo všechno z tagu u sedmi krásky a teď se přesunu teda na Mondberg Vienu a ta má první otázku. Máš měkkou nebo tvrdou matraci? Já nemám ani měkkou, ani tvrdou, mám něco mezi a přiznám se, že předtím jsem měla tvrdou postel a že to bylo úplně strašný. Strašně mě bolely klouby, bolely mě záda a teď, co mám novou postel, tak tam mám měkčí matraci a jsem strašně ráda. Konečně mě přestaly bolet záda, nebolely mě tolik klouby, takže myslím si, že ideál je tak někde mezi měkkou a tvrdou matrací. Závěsy nebo rolety zatažené nebo otevřené? Tak tím, že já teda nespím tady na té posteli, ale vedle v pokoji, který je spíš taková dlouhá nudle a okno má jenom na jednom konci, tak já mám postel na druhé straně, kam vůbec světlo nedopadá, takže si nestahuju žaluzie ani nezatahuju závěsy. Usínáš na pravém nebo levém boku, anebo na zádech? Tak když mě bolí tělo po cvičení, tak většinou usínám na zádech, ale když nejsem unavená a nic mě nebolí po cvičení, tak usínám na levém boku. Máš ráno špatnou náladu nebo jsi raní ptáče? Pro boha, já jsem na zabití.
Ráno je nejhorší část dne. Je úplně jedno, jestli vstanu v 7 ráno nebo v 10, ale prostě první 4 hodiny po probuzení jsem fakt na zabití. Já musím mít kafe a svůj klid, takže já se ráno vzbudím, vyčistím si zuby, umyju si obličej, sednu si k hrnku s kafem a prostě si projíždím YouTube a e-maily a chci mít klid. A jakmile mi někdo mluví, tak prostě já jsem na zabití. Fakt, jo. Další otázka. Potřebuješ hodně spánku nebo ti stačí pár hodin? No tak já jsem původně lední medvěd, já můžu spát celý den a furt je to málo. Tak, další otázka. Díváš se v posteli na televizi? Nedívám se v posteli na televizi, většinou mám puštěný počítač a koukám se na nějaký videa anebo si stáhnu nějaký film, protože moje televize slouží jenom k přehrávání DVDčka, protože nemám anténu, takže si nemůžu naladit set-top box. Další otázka. Kolik polštářů a dek máš v posteli? Já mám jeden velký polštář, jeden malinkatý polštářek a mám deku, kterou jsem přikryta a pod sebou mám nataženou takovou teplou deku místo prostěradla, protože si nemůžu pomoct, ale mě prostě, když tam pod sebou nemám tu deku, tak mě je prostě zima. Dělíš se s někým o postel nebo spíš sama? Většinou spím sama, ale když přijede třeba ségra nebo neteř, tak jelikož je tady málo místa, tak jedna z nich vždycky se mnou musí spát v posteli, takže většinou si beru neteř, protože ségra hrozně mlaská ze spaní. A poslední otázka, co nutně k usnutí potřebuješ? Potřebuju nutně malinký polštářek. Já neusnu bez malinkýho polštářku. A to je třeba problém na zahraničních cestách, třeba někam k moři nebo to, protože vždycky hotel má jenom jeden velký polštář a potřebuji ten malinký, takže si ho sebou musím vozit a to třeba i když jedem někam jako autobusem nebo tak, tak já potřebuji svůj malinký měkonkatý polštářek, abych vůbec usnula. Tak, to byl celý tek, bylo to rychlý, doufám, zvládla jsem to celkem rychle, doufám, že vás to aspoň trošku bavilo, že jste si za tu chvilku zvykli na tohleto pozadí a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!